Čau, tady Steve u dalšího vlogu. No, prostě vlogu. No. Nevím, co v tomhle vlogu budu říkat. Nic nemám připravený, no. Což je škoda. No. Ale můžu vám jedno říct. Ruperta jsme vyloučili z kmenové rady a se Šniclem se spíkl. Tak já nevím, jestli tohle přežije. Jinak, jak můžete vidět, Depeko tady dneska se nama nestanuje. Ani Xaxorx, spím na jeho místě. Ale já jsem si pro vás našel čas a budu tu s vámi natáčet vlogy. Tím myslím jenom já. Takže, tak co ještě dodat? No nic, tak. Čau lidi.